Dámy a pánové, vítejte u další hry na mém kanále. Dneska se podíváme na Teardown. Konečně tahle hra je k dostání na Steamu, kde samozřejmě dole v popisku bude link. No a v téhle hře budeme ničit všechno, co jde. Dal jsem nám kampaň, aby jsme to měli tak nějakou strukturu těm videím a přijel jsem akorát sem autobusem, kde tohle vypadá jako naše díl. Já se to chtěl otevřít. OK, tak já si to otevřu, jinak ty dveře. Aho, já si je opravdu chtěl otevřít, ničit jsem nic nechtěl. Každopádně tam to byla nějaká autobusová zastávka, je tam znova další autobus. Přijel jsem sem, no, dostal jsem se nějak dovnitř, zprovoznil jsem pojistky a musíme vzít teď zakázku, aby jsme vydělali peníze. Takže jo, jdeme si zpátky k počítači a moje nové dveře. To mě trošku mrzí. A máme tady misi, kde jdeme teda zbourat tenhle barák, protože tam má být něco jiného místo toho. Nějaký obchodák. OK, vážení, jsme tady, vypadá to, že tu jsme večer, takže tohle to bude noční šichta. A tohle je moje auto, kde já můžu escape. OK, ale nechci, OK. Já jsem doufal, že třeba, že se můžu projet, ale vím, že tady potom budou auta, lodě a všechno, s čím se můžete projíždět. Tyhle věci máme dát pryč, tohle to, a to je jasný. Highly explosive propane. OK, tak tohle to, vážení, nám ulehčí asi práci. Máme tam nějaký vysoký komín, fajn, jdem se podívat. Co tady můžeme dělat? Pravým tlačítkem si otevřu dveře, pravděpodobně je to všechno vyklizený a máme tady akorát krb, OK. Tak jo, dobře, jdeme vážení, jdeme si vzít tohle z toho. Jak já ti vezmu? Normálně takhle, OK, a můžu tě? Tak počkej, já to zkusím takhle. Tak tohle dobrý, já jsem doufal, že zaměstnáme teda kladivo trošku. Ale hej, ze začátku vezmeme tyhle ty věci, já doufám, že nemám ten komín jenom zničit. Zkusíme to, OK, tak pojď sem. Haha, máme tady pěknou díru. Já si nejsem jistý, jestli by se tohle, ten barák, kdybych ho obkopal celý tady dole, tak jestli by se zhroutil, to je docela možný. Každopádně, pořád, oj, ty tam levituješ? Ne, nelevituje, pořád tam drží na nicem, tak pojď sem. Co je tohle z toho? Na to se pak podíváme, hej, hlavně s kým tě tady nechci nějak šlehnout, aby mi to nebouchlo v ruce. A jdeme. No, ne, moje, no tak tohle z toho, no bouchlo trošku jinde, OK, zbytek budeme muset udělat asi kladivem, to je úplně jasný. Každopádně vezmeme ještě tenhle a zkusíme tam mířit přímo na vrchol a jestli ho dáme, to si děláš srandu, na takovém kousku tam drží, ne, OK, tak já nevím teď, co můžeme dělat, co je tohle z toho, to vypadá jako sporák, nové jo. Tak počkej, to beru. No, můžeme takovýhle věci tady vzít a dát do auta. OK, nevypadá to, tyhle ty dveře nejdou otevřít, nic takovýhleho, docela škoda. Chtěl jsem si vybavit naší dílnu, ale jdeme, co je tamhle? Hej, počkej, tam možná budou další výbušniny tady. Podívej na ty stroje. Oj, tamhle to mají, už to vidím, výbušnin jako hromada je tady. Tak tohle to bude jednoduchý. Tady si uděláme asi cestičku. Tak, pojď sem, a tady nemusím to obcházet nebo přeskakovat pořád. A podívej na tu hromadu tady. OK, tohle si to vezmeme. Podíváme se dovnitř, jestli se můžeme podívat. Kovy nerozbiju. Potom myslím, že budeme mít různý nástroje a všechno, čím rozbijeme snad cokoliv. Ale teďko vezmeme teda tadle to a jdeme pokračovat. Já si to přenesu všechno k baráku. A tady máme poslední a rovnou ho začnu házet vážení na ten náš barák. Takže to zkusíme. Jo, já mám nějaký zdraví, OK, takže musíme být trošku opatrný. Každopádně uděláme si díru takhle kolem dokola celého baráku dole, aby jsme víceméně narušili jeho strukturu a on spadnul. Sice výbušně nemáme dost, ale když jsem šel kolem těchto z těch aut, tak mi to dávalo možnost, že je můžu řídit, takže do nich se za chvilku vrhneme. Jenom si připravíme tohle to. To bude boží, vážení, taková uklidňující hra, kdo by to řekl, tak, jak jsme na tom se zdravím, nádhera, naštěstí se nám doplňuje vždycky, když se zraníme, takže nesmíme dostat asi jednu velkou šlehu v jeden moment a tohle máme připravený, hej, co je tamhle to, tady něco hoří, počkej, tohle to zbouráme, prosím, ať mi tady, tohle to můžu nějak zbourat, nebo tohle to, já nechci, aby tady začalo všechno hořet. Počkej, jo, já mám vlastně extinguisher tady, krása. Když jsem přišel domů, tak mě to právě vybavilo. Vybavilo mě to kladivem, který samozřejmě můžeme bourat na bourání, používat. Sprejem, kde bychom mohli věci nasprejovat, já nevím, jestli tady jdou měnit barvy, ale žlutá, fajn. A máme tady samozřejmě hasící přístroj, který jsme teďko viděli, který můžu uhasit, aby náhodou tady všude okolo nebyl požár. Teďko ale vážení, já myslím, že je na čase, když už nemáme čím to vybouchnout. A můžeme použít buď to tenhle, a nebo tenhle, možná počkej, tenhle ten náklad jak taky můžeme použít. Tenhle ten taky můžeme použít, ale já chci tenhle, OK. Tak jo. Levý tlačítko, pravý tlačítko. Ono to je takhle automaticky jednoduše, jenom dvě zmáčknutí a já si můžu dostat i takhle, tak to je super. Tak vážení, jedeme zbourat tenhle ten náš barák. Já doufám, že, můžeme dát lampu pryč, můžeme. To si děláš srandu, to auto dobře drží, tak to je super.
OK. A jdeme si toho oběd, chudák větvičky tady ze stromu, rozlámeme to celý. Ale jdeme sem. Tak to je boží. OK. Dejte dolů, budeme trošku pachat. Ty základy baráku asi nepůjdou, hádám. Taky půjdou, OK. Hlavně dáme krb. A teďko, já se bojím, aby to, OK, spadne to na nás, ale koukám, že to vůbec tomu baráku nevadí. A z nás se kouří, ne, to je akorát výfuk. A já kolečkem myši si můžu dát takhle vnitřní pohled. Tak to je super. OK, jdeme, vážení, já myslím, že teďko... Bořek stavitel. Rozjedeme to celý, pojď sem. A chtěl by to ještě nějaký výbušniny, ale... Chtěl by to nějaký výbušniny, já myslím, že na tom se shodneme. A právě dole, OK, nám to teda ukazuje kondici našeho vozidla. A tady krása, krása, tohle z toho už dáme 2 metry příliš vysoký. Nula. Hotovo, tohle je všechno, OK, tak jenom takhle nějakou část toho baráku, kde to asi měřilo výšku, tak jak jsme to otočili z hůru nohama, tak se to dostalo pod ten threshold a mise je kompletní. Vážení, tohle je první mise, já myslím, že bychom mohli tady pojď sem. Můžu? Byl jsem tu. Uděláme tady. Byl jsem tu. Logo. OK, a jdeme pryč. OK, dobrý ráno, další den, tohle je teda, kde já bydlím. Máme tady nějaký věci, které můžu použít, něco s tím dělat. OK, tohle můžu zaklapnout? Normálně, já chci zaklapnout normálně. OK, tak ho zaklapnu tak, jak jsem vždycky chtěl. A je klid. A jdeme teďko, OK, tam máme nějaký nářadí možná, kytka nebo co to je? Kytka, nářadí, tohle to nemůžu. Můžu do lednice se podívat? Můžeme do lednice se podívat, podívej na to a do mrazáku taky, ale nic nevypadá, že bych tady mohl, můžu? Nemůžu, OK, tak to je škoda, jasně, hlad a takovýhle potřeby tady teda nebudeme mít, můžu si sednout? Nemůžu si sednout, jdeme teď k počítači vážení a podíváme se, jestli nemáme další zakázku, tahle byla docela jednoduchá. No, vážení, máme zavaříno na pěkný problém, tenhle ten barák se nesměl zbourat a jelikož jsme ho zbourali, tak teďko je tady kriminální vyšetřování, každopádně nikdo nás vyfotil, nějaká kamera pravděpodobně a nikdo po nás něco bude chtít, aby nás neudal. Takže ukáž, co po nás holka chceš, to si děláš srandu, my tady máme vyzvednout nějaký 3 počítače, my nebudeme bourat, tak jo, jdeme na to, budeme agent, tady nikdo si z nás dělá teďko poskoka, aby nás neudal, takovýhle vydírání, to není fair. OK, tak jo, tady máme líchemička. Vůbec netuším, co kde můžeme udělat. Toggle map and objectives. Oh, nice. OK, máme tady teda několik cílů. Výborně. Escape. Oh, tady to. My budeme muset ujíždět tady odsud. A naše pozice. Oh, yeah. OK, co tamhle to auto? Hej, tohle to auto vypadá líp než to naše. Moment, otevřu bránu. A pokusíme se, jestli si ho můžeme vzít. I když ono to asi nevyjde. Escape, víte co? Napřed já se zacouvám dovnitř. Oh, já nemůžu vůbec řídit tohle auto, mě to nenechá, aby jsme si zacouvali dovnitř a připravili se. OK, tak použijeme tohle auto. Můžu? Nice. Tak, pojď sem, připravíme se tady. Oh, tamhle ten trak vzadu velký. A jdem se podívat na mapu, kde co teda máme udělat, kde máme ty počítače. Jeden by měl být tady, jeden tady a druhý vzadu. Vážně, já myslím, že hned bychom mohli se podívat tady dovnitř. Tak jo, jdeme, já doufám, že tam je to zamčený. Tohle to, nemůžu se do... Můžeme se, oh, jenom vomítku kladivem, ale barák neprobouráme. To dává rozum, nice. OK, máme tady mříže. Přes ty se nedostanu, v okno rozbiju, fajn. Tady to vypadá to samý. A tady vybouchne něco? Tenhle se asi nevybouchnou. Každopádně, máme tady tohle monstrum a s ním bychom si mohli otevřít dveře. Pojď sem. To je boží, tak jo, dobrý den, máte tady počítač, já jsem tady pro počítač akorát. Máme tady, co je tohle z toho? Oh, 15 babek máme, vážení, jsme ve vatě, můžu vzít ještě tohle z toho? Ne, OK, jdeme ven, pojď sem. Takhle, ať víš, že jsme tady byli, opravdu. Nemají zamykat dveře, jinak bych se sem dostal normálně a tenhle obraz musíme vzít, kolik? 25 babek, oho, to je aspoň na zmrzlinu. A tady máme ten počítač, OK. Tiskárnu, můžu vzít tiskárnu? Oh, taková škoda. Oj, ne, počkej, já ten počítač, já ho musím vzít, já ho nesmím rozbít, že jo? Nebo ho můžu rozbít? Tak to rozbijem všechno, OK. A mám tady něco udělat, nemám tady něco udělat, tohle to, nevím, oj. Tady je počítač, který máme vzít, OK, to byl jiný počítač. Potřebujeme hlavní databázi, pick up target, fajn, máme ho.
Máme tady ještě něco? Nemáme. Oj, tenhle se, ten už asi nám bude k ničemu tenhle obraz. A jdeme teda dolů. Co takovou kytku? Můžu tady odsad odníst? Nemůžu odníst. A máme tady ještě něco zajímavého. Máme tu trak, jo. Ten je docela zajímavý vevnitř. Free soda. Počkej, to je free, bereme. Coffee Max 20. OK. Nevím, co to je, 200 teda, ale máme asi životy nějaký, nebo doplnit životy si tam můžeme. Tohle nechci a tohle můžeme nějak otevřít kladivem. Všechno se otevírá kladivem. Vypneme televizi a vzít ji nemůžu. A velký zklamání. Tak jo, každopádně. Oh. OK, náš trak to docela odnes. A co každopádně mi bude potřebovat, tak ten trak asi budeme potřebovat i jinde. Takže vyjedeme opatrně ven. A tady máme nějakou dřevěnou boudu, to je fajn, tam se dostaneme pomocí kladiva. Jdeme se podívat na tu další. Hoj, tady máme další auto. A tady bylo na mapě nějaký skladiště, že jo, něco velkého. Tady je ta velká budova. Tak to celý objedeme. Jedeme dozadu. OK. Nějaký výbušniny cestou nebyly by špatný tady najít. Tady další auto, tady, oj, nějaká přehrada tady. No, taky už to vidíte. A jak já do toho, počkej, jak já tady do toho můžu praštit nějak, aby to vybouchlo a nevyhodilo to mě do vzduchu? Můžu? Já nevím, radši budem opatrný, vážení, a radši si já tady otevřu tenhle ten roh takhle. Tak dělej. No, a ještě, já myslím, že to nám stačí. To nám stačí, ten náš strach má opravdu jakoby dost. Tak, opatrně tady, co je tam, nevybouchne tam něco? OK, jdeme to zkusit, jestli já... No, ale tady kým, ne, pojď sem. Tohle se nedostanu nikam. A já to nemůžu dorozbourat. Vybrali jsme špatný místo. A možná zkusíme dveře. Zkusíme napřed dveře, jestli to půjde. OK, tohle je mnohem jednodušší, uznávám. A jdeme se teda podívat, co to po mně chce, kde bude ten počítač. Drive vehicle, můžu tady tím tohle to řídit? Můžu, abychom se dostali pravděpodobně nahoru, vypadá to, že jinak se sem nedostanem. A máme tady něco za 120 babek, nice. Oh yeah. Oh yeah. Tak, pojď sem. Pojď sem. No, otevřem to a teďko jdeme nahoru. A můžu já nějak jako vylíst tamhle horem, když to máme takhle. OK, můžeme si to otevřít pomaličku. Nejsem si jistý, ale mohli by se to mít takhle připravený. Oh je, jo, tohle to jde, krása. A musím se tam dostat akorát. Na to bychom si možná mohli pomoct tady, že si uděláme další trochu víc místa. A jdeme dovnitř, pojď sem. A mohli by se možná zbavit i tohohle vozejku, jestli to půjde. Oh ne, počkej, takhle ne, já doufám, že teď já se tam nějak dostanu nahoru. OK, takhle se tam dostaneme, hej, to by nebylo možná špatný. Tak, super, protože ten mi tam překážel, abych se tam mohl vůbec vyskočit. Oh, a jsme tady, vážení. Tak jo, je tu vůbec ten počítač? On tady není, hej, máme tady nějaký safe nebo něco? Co tady s tím mám udělat? Oh, to můžeme akorát rozbít, OK. Dostaneme se do skříně, otevřeme. Já, podívej se na to, něco máme, nějaký mikroskop, 60 babek, OK, není špatný. A tady tudy se nedostaneme ven, i když ono to nevadí. Každopádně, jsme tady špatně, vážení, musíme to najít někde jinde, tohle to vypadá docela cool. A máme tady něco, co můžeme povypínat, porozbíjet při nejmenším. Potřebujeme najít počítač, ale kde ten by mohl být? Hele, tohle stojí. Je to cenost? Není to cenost. Do not... Oh, počkej, cože? Nevypínat? Jak to vypnu? Jak to vypnu? Tohle stojí, se nesmí vypínat, já to chci vypnout. Můžeme tohle stojí vzít? Hele, valuable, výborně, berem. Tady to nechci a tohle... To asi jenom rozbím světla, to ale nevypínám asi přímo, nejsem si jistý. Můžeme řídit tebe, nemůžeme? Tak, pojď sem. Oh, další výbušnina. Oh, tohle to dáme nevypínat. Kde to bylo? Kde bylo nevypínat? Jdeme to dát sem. Oh, tak tady ty nevybouchávají. Ale to nevadí, protože my máme ještě jednu červenou tam, kde jsem viděl. Nevypínat. Super. Halo? Je tam někdo? Jdeme se podívat nahoru. Tady musí být někde ten počítač. Vážení, my jsme úplně mimo, když ten počítač mi to říká, že je tady. Počkej, podíváme se na mapu. To je jasný, to je tady někde. Oh, už to vidím teďko, OK, to je něco celého velkého tamhle, paráda, tak jdeme, pojď sem, nahoru. A tady on je na zemi takhle, tak super, super, máme všechno. Oh, nemáme všechno, ještě jeden nám chybí. Jdeme ven, kudy já se dostanu ven, tamhle tudy. A máme teďko tady ten v té poslední dřevěný boudě, takový to nejjednodušší, což vypadalo. Tak to jsme si nechali nakonec. A nikdo tady není, což je super.
Vím, že tady potom po vás budou i hlídky, budou sem lítat helikoptéry bojový a budou po vás střílet, snažit se vás dostat a tak podobně. Každopádně tady je to, co potřebuju, a přes dřevěnou chajdu tam se dostaneme krásně kladivem. Takže pojďka semka, bereme to, mission accomplished a jdeme do auta, myslíme odsud, očkej, nikdo po nás nejde, já jsem se bál, co když po nás někdo půjde, tak se ještě podíváme nějaký cennosti, musíme si nahrabat nějaký extra dolary a tady, počkej, dveře ven a podíváme se, co máme, můžu tady rozbít, nemůžu, tyhle z ty vrata žeby a taky ne a podíváme se do popelnice, jakákoliv cennost se počítá a tohle to asi bude jenom varování, víte co? Já myslím, že bychom si měli otevřít ty velký vrata a mrknout se opravdu do nich. Moment, tady máme dřevěný. Co to bylo? Slyšeli jste to? OK, nikdo nejde po nás. Co máme tady? Tak, pojď sem, tam nějaký cennosti, něco takového. Tohle to už rozbíjet nebudem, to je zbytečný. A podíváme se tady. Tak rozbijem tohle. OK, a když jsme tady byli. A tohle to, nice. Tak tohle dám říkám. Sendle a vezmu si jedno, ok, tohle to si vezmem. Mohli bychom vážení dát to do auta. Pojď sem, dáme to do auta, dělej, dáme si tam ještě druhou a jedeme si otevřít jiný vrata někam. Tohle to auto nechci teďko ničit, škoda, že si tyhle ty věci nemůžem nakrást taky spolu, ale nevadí. Tak, už jsem se bál, že to vybouchne. Dobrý, fuj. Jediný, co chci vážení, tak jsou tyhle ty vrátka tady. Tak, pojď sem ke mně. A jdeme dovnitř. Oh, nice. OK. Pardon. Fuj, to je smrad. A tady můžeme... OK, tady se nedostaneme nikam. Jak je to velký? Je třeba něco v té bedně, tam nikdy nic není, co asi? OK, jdeme se... OK, tak já se chci dostat na dozadu. Bereme tu naší další výbušninu, pojď sem, kde jsi? Tak jo, jdeme tady o to se postarat, doufám, že nejsem moc blízko, ale asi... OK, zdraví malinko to odneslo. Tady, co to je? Nějaký transformátor nebo něco? Můžeme se dostat dovnitř. Tady odsad ale vypadá to, že nic štípnout ne... OK, pojď sem. Kolik? $80 pro tohle, co jsem sem šel. OK, tak jo, no, máme 80 dalších babek, super jsem chtěl říct. A mizíme odsud pryč. Podíváme se na mapu teda. Tady jsme ještě nebyli. Tak tady se určitě podíváme. A tady vzadu jsme nebyli. Takže napřed vezmeme tady tu první, OK, okno. Oj, krása, tam se dostaneme nádherně. Můžu tam vyskočit tím oknem? Když to rozeběhnu. Tak, dobrý den. A tady máme výbušniny, výborně, dalších, nice, 80 babek. Jo, člověk si tu něco nakrade, podívej na to. A tady máme akorát věci, co můžeme teda povypínat, jasně, nebo povypínat. Kladivem povypínat. A tady. Můžeme tohle opravit nějak? Já myslím, že teď to bude fungovat mnohem líp. OK, mnohem lepší a jdeme se podívat sem za roh, jestli tady něco není, co je tohle, proč je na tom tohle červený, nevybouchne to, že ne, ne. OK, tak jo, tohle máme pročištěný, tady voda, no do ní teda nechci spadnout a jdeme se podívat ještě na druhý konec mapy, což na to bychom si tady u brány mohli vzít tohle, protože to třeba budeme potřebovat, krása a dej to nahoru, levý tlačítko nahoru, automaticky se všechno natočí tak, jak má, absolutně super. A jedeme to projet teďko tady. Hohou, to si dělá srandu, celý to potrubí jak padne. Pěkný. A tady máme i dřevěný dveře dokonce. Podívej na to, nějakou plošinu, tak sem jsme se krásně mohli dostat. Tak ukáž, nebudem ničit to auto. OK, sem se dostaneme opravdu jednoduše. Máme tady ještě něco teda, co bychom mohli štípnout. OK, tady to nevypadá nic, možná ty skříně vlastně, tak já je můžu otevírat, na to kompletně zapomínám. Tak pojď sem a tady nemáme nic, fajn. Jdeme se podívat nahoru samozřejmě. Máme tady spousta výbušnin, dobrý vědět. A tady se můžeme podívat sem, já si nejsem jistý, jestli jsem tady byl. Ale tady jsme byli, že jo, tamhle jsou ty kanceláře, kde jsme odsud brali ten počítač. Tak jo, tohle je hotový. Takže vážení, tohle to byl Tier Run. Ukázali jsme si první dvě mise, doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, nezapomeňte dát like, nezapomeňte taky pravidelně úterý, čtvrtek a neděle od 6 večer streamuji na Twitchi, tak si tam koukejte stavit, link je teďko na screenu a dole pod videem bude odkaz na můj Twitch kanál. A zároveň bych chtěl poděkovat všem kachňákům za podporu tohoto kanálu, chtěl bych poděkovat pečeným kachňákům a samozřejmě i vypečeném kachňákovi Janu Metlikovi.
No a pro vás ostatní, komu se líbí videa na tomto kanále a chtěli byste ho podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko Připoj se a tam si můžete vybrat jednu ze tří možností. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a tohle neskoušejte doma. A čau!